Hello there, tady Hreselor z dámého hru CZ. A ano, vidíte správně. Space Engineers, které naposledy na kanále bylo viděno v lednu 2022. Což už je nějaká doba. Takže mě napadlo, co takhle znovu zkusit nějaký ten survival. Ale nebude obyčejný. Bude samozřejmě modovaný. A díky tomu ta hra bude zábavnější. Jakož přidáme si mody na to, aby jsme tady měli více jednotek, více ajče. A hlavně, co bude důležité, bude to zábavnější a bude moc krást lodi od ajček, lomeno je rekvírovat. Zatím si spectate. Krásta přemýš vypneme. Jinak všechno necháme zaplít. Krom progression. Kamory. Budeme potřebovat. Tohle. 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 A tohle. Takže tady máte zatím náš balíček modu, který se bude měnit. Budu když se tak přidávat věci, odebírat věci. Jo, jdeme na to. A my se uvidíme až tam. Tak jsem tady po chvilce načítání a vyplivo nás to tady v nějaké lodi. Oh, raketoplán. A tamhle už se něco spavlo. XMT Type 2 mini hauler. Já už jsem si stihl udělat frakci, tady mám federace za nové světy. A koukám, že to je, wow, úplně minimalistická loď. Jenom survival kit a O2 hydrogen generátor. Pouze s oxygen flaškou. Dobrý vidět. Mám u sebe nějaký led. Protože se teda toho očividně nevyšlo. Zrovna nás to vyplivlo. OK. To je miniaturní planetka, nebo co to? Jo? What the fuck? Já zapomněl, že se generujou. Oj! Ono to je rychlý. A je to na hydrogen. To už má jako zdroj control panel. Reactors. Reactor cabin. A non-signal. 2 km. OK. Jdeme se podívat k ty planetce. Jestli to fakt je miniaturní země. Vypadá to, že tál? Jo? Ale proč se to spolu v asteroidový poli? Tyhle se většinou spavnou daleko. Hustý. Hezký ostrovy. Ty to letí rychle jako pras. No jo. Je to ona. Miniaturní planeta. Ale bohužel stále to tady není tém. Kyslík. Což je škoda. Není tady kyslík, ale rostou tady stromy. Ale hlavně, co je důležité, je tady gravitace. Sice 0,50, ale jo, tamhle velká země. OK, tenhle raketoplán se bude hodně upgradeovat. Takže. Tohle si úplně vymožím. A budem potřebovat.
Tohle, tohle, tohle. Mám pušku, OK. Tohle. A teďka půjdem těžit kámen. Já tu loď zapnu. Ale vypnu motory, ať to nežere. A kámen budem házet dovnitř do toho. Do surovej lokity. Do toho dle velkýho. Tím pádem já tady na serovou produkci. Máme dělat stovku, potřebujeme 9 tun kamene. Což máme super, jelikož jsme na planetce. Plus tady máme kolem nás ty silikon. Ten ale teďka nepotřebujeme. Silikon light. Iron, ty vole. To je dobrý. Silikon, ice, kobalt. Tady je všechno. To je docela OP. Ale OK. A je tady i led. Kobalt, nikl, silikon. OK. Jinak dělo nám něco do GPSky. RVLS station. Sean Hawk. Jo. Tak tam teďka nejdu. Jedna tuna kamene. Super. Jau. Super, super. To se zpracuje. Tak ještě 8 tun. A to je fakt hustý. Tak. Jinak podle módu mám přidaný, že tam budou i NPCčka. Že tady budou jak lítat s loděma, tak budou chodit jakože na lodích, jako posádka. OK, pár dírů uděláno. Ten surojolky ty blbejší je vevnitř, já se dám ven. Místo velkého motoru. Co to je? O2 generátor. No. Tak do toho budeme muset dávat led. To jsou motory. Motory. Kolik máme tady ledu? 2 tuny. Já si takhle 5 kilo odberu. Ať máme zásobu do motoru. Jinak, jak jsme na tom s uranem. Cože? Toho máme fakt hodně. OK. Surveil kit předěláme, dáme ho ven. Pánem potřebuji si udělat cargo container. Ten je tady. Intro plate. OK, tak si rovnou vyrobím. Computer, motor, display. Display, motor, computer. Dobrá, tak. Nevadí. Ať to sem, všem. Oh, to je mrňavý. Dobře, potřebujeme ještě jeden. Víc interplateů, tím pádem. Zase to chtěla dát. Tohle. Ne, solar panel.
ty vole, to je strašně užený materiál. OK, tím pádem rozeberem ten survival kit. Tohle nic neváží, to můžu vzít. A... A doj. Survival kit. Bam. Ten keřík mě vadí. Medical component. Inventory full. Inventory full. Damn, I'm not so patrol. Inventory full. Coming. This is Herman, you know? Calling go the first one. What? See it over there? The fuck? Flotilla! Pojďme se na ně podívat. Piráti. Piráti se svýma plechovkama. Zrovna lítá to můj planety, ty vykretení. To je můj raketoplán obrovský na ty planetě. Ano, já vím, ten medical komponent těžký jako hovada. Zrovna kilometr. Calling for escort. Atlas. Pegasus. Já jsem to postavil blbě. Samozřejmě, že jo. Já jsem genius. Dobrý, pohodě, dal jsem použil. Jo, dal jsem v pohodě používat. Akorát máme materiál u sebe, jak na se sedá. Což možná využijem na medium container dovnitř. Interior plate. Interplate construction component. To je blbý. Mám úplně plný inventář v bordelu. Dobře, tak materiál hodíme do tohohle. Ty trubky jsou těžké jako kráva. To je celý problém. Potřebujeme co nejrychleji udělat ten další komponenty. Flotila letí do Ahy. Jo, na to máme. Flotila letí do Ahy, to je velmi fajn. Jeden! Co ještě bude potřeba? 4 komputery, dalších 10, tak ty dám.
Hrábe, kde je ta foto? Skočila už do hyperprostoru? Ne. Ona zastavila. Tam bude bitva, to mi je jasný. Tak a teďka všechno. Tohle k sobě. A už jsou pryč. Už jumply. Jsou přímě rád. Já tady ty flotily. Ne, když nemám loď, která se dá používat na bránění, tak to je nepříjemný. No, jakmile doděláme kontejner. Komputer potřebuji, že jo? Tam vyrábět. Energy low. Tak to rovnou využijem, když jsme tady. Tak 57 bude stačit. Je to sem všechno? A doděláme to. Motor! Dva motory! A máme hotovo. Produkce. A došly materiály. To je blbý, já nemám inventář. Kolik mám kamene? Stovku. Musím vyhodit ty dvě trubky. Ale ne někam, kde se skutále. Vytvořím provizorní díru. Auto stejí. Byla vytvořena provizorní díra. Do který hodíme těžké věci. Udělal jsem spoustu mítra. Kvinky. Mě zajímá, co se to máme spavlo. 3 km 64. Dron? Ale má solární panely. Ok, budem se ho nevšímat. Hlídá nás, chápu. Jestli to za mnou poletí, to není dobrý. Motorku, vyrábějí se. Už se vyrábí. Párem jdem na šutrák. Bohužel mám pro vás špatnou zprávu, první epizoda nebude hodinová, jako to je u mě normálka. Ale bude pravděpodobně nějak ještě takových 5 minut. 5-10 minut. Jelikož ještě mám něco dodělávat. Tak. A náš core container Pegasus. Náš kontejner je hotov. A všechen bordel dovnitř. Hlavně nezapomnout venku ty trubky. To je velmi vzácná, no není vzácná, ale velmi drahá věc. Ono to je velký, tady těch 10 trubek váží 1/4 tuny. Ale na některých stanicích mám pocit, že dokonce tam na těch se to dá hodně dobře prodat. Co ten Pegasus? To je bitevní loď? Malinkatá. No, super. Kolik máme steel plateu? 40. To je velmi málo. Takže já tady udělám objednávku. Zruším motor. A udělám objednávku na 100 steel plateů. Takže teďka budem
hodně těžící. Protože potřebujeme steel platy na udělání assembleru. Zásek. Něco se spavlo. Nic se nespavlo. Jo. Takhle sedu na chvilku a je to. Oxygen, jsme na tom v pohodě. Bum. Oh no. 14. To je jedno, že to je plný, já aspoň udělám. Aspoň tady máme nějaký kámen na potom. Pro který prostě skočím hnedka. Takhle. Další dvě tuny. Máme plno. Já jsem totiž udělal v nastavení chybu. A že jsem si dal malý to, malý velikost bloku. No. Což není takový problém. Ha, je, lehonce. Je pár. Škoda. Jo, 20. No, a abych to tady zapekých. A my se uvidíme u další produkce. A nezapomeňte sledovat náš kanál a sledovat nás na sociálních sítích. Já děkuju, že jste sledovali a přeji hezký den. Viděli jste video od dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.